těžká práce pro Berzelaka, když před ním byl Tomáš Vnuk. A to Vnuk není ještě úplně nejvyšší. Tomáš Vnuk tenhle balon nevypustil, ale rána to byla spíš zkus. Má za sebou důležitou sezonu, ve které si osvědčil, že už je zase fit po vleklém zranění nebo po dlouhém zranění. Kdy vynechal vlastně celý předchozí ročník. Osredkár. Lukáčov. Musel se vypořádat s tím, že před ním zaskluzoval Lukáš Ršetár, tak to spát nahoru. To už je starší pán. Lukáš Ršetár dnes hraje své 163. reprezentační utkání. Už to je vám jasné, že to je jeden z rekordních počinů českého futsalu, ale ne úplně ten nejrekordnější. Nejvíc startů má vedoucí týmu Libor Gerčák. Dlouhý balon, který ale nespracoval David Rost. Oba týmy se naposledy utkali v kvalifikaci o mistrovství světa, na které český tým nakonec postoupil. Bylo to v Elite Round, tedy ve stejné fázi jako teď. Tehdy v roce 2000 vzhledem k uvolňujícím se covidovým opatřením a 2020, tak tehdy se hrál jenom na jeden zápas a ten v Brně vyhrál český tým 3-1. Když se prosadili Holý, Vnuk a Koudelka, na druhé straně hráč číslem 14 Fideršek. Tohle byla rána Maxla Vesela. Ten tohle utkání nezažil, protože do reprezentace nakoukl až o rok později. A znovu. Luka Čop. Na krátko rozehraný roh. Mohli jste vidět utkání se Španělskem, pokud jste v pátek sledovali přímý přenos ČT Sport, která k Španělé zvládli v poslední minutě prvního poločasu z rohu trefit tyč, a to tu vzdálenější. Teď možná něco podobného cílili Slovinci. Davide, to se zkouší při tréninku a většinou je to za nějaký zápisný. No je to tak, taky všichni, pomalu jsme se, já jsem byl přímo v aréně, už jsme se všichni odebírali, že se budeme občerstvit a najednou tyč, tak ta velká porce štěstí. A ještě za zadní. Utkání Česko-Španělsko, velký svátek českého futsalu vám připomeneme o přestávce, kdy budete moci zaspomínat na ty nejdůležitější fragmenty tohoto zápasu. Ale teď sledujeme souboj Slovinsko-Česko, ve kterém hraje Radim Záruba. Chrudimská čtyřka doplněná o ex-chrudimského Lukáše Rešetára. Povedená přihrávka přímo na českou střídačku. Komu to sjelo z nohy byl Teo Turk, 27. hráč působící v Itálii. Nevyšla ani tahle česká narážečka bratrů Drozdových. David Drozd v letošní sezóně 5 kanadských bodů, 2 góly, 3 asistence. Pavel je na tom ofous lépe, 4+4. Pavlovi se výrazně střelecky povedla i ta loňská sezóna. Dal 24 gólů, David 25. Oni si dlouho neměli co vyčítat. I Lukáš Ržetár letos už 2 góly dal v nové sezóně a podílel se třeba na devastaci Chrudimi v tom senzačním zápase z pohledu české ligy. To, co jsme tady dlouho nezažili v základní části, kdy Plzeň doma vyhrála 6-2. Jinak to bývaly pravidelně vítězství obou týmů o jednu branku, ale to se to trošku zvrhlo.
Souboj brankáře proti brankáři. Teď končil zákrokem Ondřeje Vahaly proti ráně Nejce Berzelaka. Jak je vidět, Slovinci hrají podobnou variantu co český tým. Brankářem zapojujícím se do rozehrávky. A po téhle standardní situaci je balon stále ve hře. Vahala už musí hrát nohou. Zvládl to. Dobrá práce Radima Záruby. V obraně špičkový hráč. Je výborný směrem dopředu, ale v obraně je opravdu jeden z nejlepších české lize. Federšek. Vyhnaný Pavlem Drozdem. A dobrou práci opět odvedl Radim Záruba. Matěj Federšek, jediný střelec posledního utkání Slovinců, ve kterém prohráli s Itálií 1-3. Zatím to vypadá, že jsou trenéři na sebe vzájemně dobře připravení, protože šance se vyskytují spíš ojediněle a nenápadně. Vidíme, co přinese tady ten výjezd Noumana. Valovou ránu odklonil zákrokem právě Fideršek a potom tam dosudil ke strážce Tomáše Vnuka a brankáře Berzelaka. No, doplním to, co jsi říkal. Samozřejmě připravení na sebe asi budou velmi dobře. Tomáš Neumann byl u drtivé většiny z těch 21 vzájemných zápasů a Tomislav Horvát vede reprezentaci od roku 2020, ale předtím působil 21. Takže pochopitelně ponětí o tom, jak funguje Ačko, měl a fungování týmu bylo dost podobné, takže oba soupeři jsou načteni relativně čerstvě a velmi dobře. V roce 2015 dokonce český tým absolvoval kvalifikační skupinu mistrovství Evropy přímo ve Slovinsku. Tady bylo škoda, že jeden z Čechů nezavíral zadní tyč, protože to byl skvěle nastřelený balon na zadní. Michal Holý se postaral tenhle nástřel. Pokud někdo byl tím motorem Plzně v loňské sezóně a dotáhl Plzeň k titulu, tak kromě gólu Michala Seidlera, o kterých se samozřejmě musí mluvit, tak to byly asistence Michala Holého, který měl 31 přihrávek k tomu 31 gólů. Neskutečná čísla na to, že to není roťák. Přesně tak. Tomáš Vnuk pajda a tohle střídání je zajímavé i z toho pohledu, že Tomáš Vnuk už jsem upozorňoval, že měl problémy s Kotníkem a podle mě se zrovna s Kotníkem potýkal, když pajdal na střídačku. Na hřiště se dostal Tomáš Kuchta ke svému pátému reprezentačnímu zápasu. Tvůj ještě nedávno spoluhráč. Říkám, zajímavé střídání nejen pro všechny slávisty. Michal Seidler, zblokovaná rána. Jak je na tom s nervama? Má trému? Já si myslím, že vůbec. To je jedna z věcí, které mu teda absolutně nechybí. Teď bude chtít jeho formy využít. I Tomáš Neumann, tak do sezóny vlétnul skvěle. 3 góly, 2 asistence. Já si myslím, že vlítnul je to správné slovo. Ten se nevyhne jedinému souboji, takový tank. Myslím si, že by to na obranu Slovenců mohlo zabírat. Vidíme ho tady s číslem 6. Toho času už je jediný Kuchta ve Slávii. Sečteme-li Slávii fotbalovou i futsalovou. Fideršek, napadá ho právě Kuchta. Clonu mu tam pak vytvořil Duščák. Pět minut a 20 vteřin do konce prvního poločasu. Skóre stále zatím 0-0. Český tým zatím čeká na první branku kvalifikační skupině Elite Round o mistrovství světa a teď ustál nulu i díky zákroku Ondřeje Vahaly, který vzlétnul proti ráně Fideršeka. Další nepříjemná skrytá střela. Tentokrát v ideální výšce pro gólmana. Slyšíte, že v hale jsou i čeští fanoušci, kteří povzbuzují výběr Tomáše Neumanna. Ovace teď sklízí Ondřej Vahala, chytající své 82. utkání v reprezentaci a nemusející zasahovat proti Matěji Fideršekovi.
Vydršeková patička, nepochopená, Adam Knobloch. Zajímavé formace je tam teď momentálně český tým, když jsou na hřišti dva velmi mladí hráči, Adam Knobloch a Tomáš Kuchta. Tady sledujeme Adama Knoblocha, kterému se mimořádně povedl závěr minulé sezóny, kterou končil s 21 body za 13, 22 body za 13 gólů a 9 asistencí. A v té současné se jeho role ještě posunula s odchodem Michala Seidlera do první čtyřky v Plzni. Co mě teda zatím překvapilo na slovenské straně je střídání Ostredkára, protože pokud se nepletu, tak ten vždycky hrával celé zápasy. Tak asi se věk podepsal i na něm už. Zmínil jsi tady tu myšlenku, čas nezastavíš. A věk taky ne. 37 let. A nebo sbírá síly na druhý poločas. Vidíme s číslem 7 dole na střídečce, jak stojí. A tvá slova potvrdili Tomáš Kuchta na hřišti nějakou minutu a půl, možná dvě, a už ho musel uklidňovat rozhodčí. Váhala na vlastní půlce, takže musel distribuovat balón k Michalu Holému a tohle Slovenci nezvládli. Český tým bude rozehrávat rok. Konkrétně Michal Holý, blesková varianta se nekonala. Knobloch, blokovaná rána, tam byl ještě Kuchta. A Duščák osvobozuje svůj tým. Puštěný míč na Knoblocha, ale z brány vyšel včas Berzelak. Aby ho tam v zápětí zastihla tahle přihrávka. Tady to ale Seidler dobře zkoušel a s trochou štěstí se do toho Knobloch mohl zapíst. Michal Seidler potřebuje ale v brance brankáře. Viděli jsme už proti Španělsku, že když je prázdná, tak mu to úplně nešlo. Výborné napadání Kuchty, český tým je na balónu. Tohle taky nebyl úplně špatný pokus přes celé hřiště. Zrávka do křídla, kde je už zdravý Tomáš, pardon, Michal Seidler, beru zpět a jehož rána letí vedle. Zaměnil jsem Seidlera s Vlukem, který stále zůstává na střídečce v péči lékaře. Dostřídal David Rost. Tomáš Kuchta se musí vracet a nestíhá. A za ním dávají Slovenci první gol, ze kterého se raduje Max Vesel. A Slovenci 3 minuty a 47 vteřin před koncem prvního poločasu dávají úvodní gól a Max Vesel svůj první reprezentační. To byla velká škoda, krásně sehraná akce. Rychlá přihrávka na zadní tyč. Se těžko brání tohle. Ondřej Vahala bez šance, český tým prohrává 0-1. A Ostredkár dorazil na hřiště. Já si myslím, že bez šance není český národní tým, protože jsme si vypracovali nějaké šance, které mohly skončit gólem, tak uvidíme. Ještě by určitě jsme neměli zházet flintu do žita. Gólový asistent Teo Turk bude znovu hledat někoho ze svých spoluhráčů. Do balonu se z první opřel Denis Tutoškovič, který za svou kariéru vystřídal už 7 klubů a mimo jiné také v Záhřebu působil a nebo v Itálii. Hra na jesličky Ostredkárovi, to bylo hodně naivní, nevyšlo. Slovenci prohrávali s Itálií už 0-3, vlastně až v 38. minutě dokázal snížit Fideršek. Jak to mohlo být podobný výsledek, jako měl český tým proti Španělům. Aby se oba týmy dostali takhle daleko, museli zvládnout první kvalifikační skupinu, ze které Slovenci postoupili ze druhého místa za prvním Kazachstánem, se kterým prohráli 0-2 a remizovali 3-3, což proti týmu nabitému Brazilci je skvělý výsledek. Skončili třetí před Černou Horou. Dobrý zákrok, který přivedl Vahala. To český tým to trošku honil, protože doma prohrál s Bosnou 2-4.
Potom porazil Arménii stejným výsledkem. Dokázal uspět letos s Bosnou a v baráži potom přes Litvu dokázal dojít tak daleko. Ona obecně se ta kvalita těch týmů na evropské úrovni vyrovnává, takže už není snadných zápasů a v podstatě každý může porazit každýho dneska, si myslím. A tím, že velká část evropských účastníků kvalifikace disponuje Brazilci, které různými způsoby dokázali naturalizovat, tak je to trošku pofidérní mluvit o tom, která země je momentálně dominantní. Osredkár. Váhala. Váhalův nástřel, škoda, krok chyběl k balónu Pavlu Drozdovi. Drozd ukazuje, že se balón nedotkl právě proto, že mu ho vychýlil z dráhy jeden ze Slovinců, ale roh to nebude. Už méně jak 150 vteřin do konce prvního poločasu. Rešetár získal balón pro zárubu. Kombinace Drozdů se ještě může opakovat. Záruba už to nestihl. Slovinci budou rozehrávat. Škoda, že odraz toho obránce nebyl trošku přívětivější, protože to byla docela slušná narážečka. Mohlo to být veselější. Slovinci mají zkušenost s vrcholným turnajem, jelikož se účastnili už v loňském roce mistrovství Evropy, zatímco český tým vlastně naposledy na vrcholné akci byl před dvěma lety na tom šampionátu, na kterém byl i David, tedy v Litvě na světovém šampionátu. A Slovinci rozhodně nepropadli na Euru v Nizozemsku. Teď budou zahrávat standardní situaci. Minutu a 52 vteřin před koncem prvního poločasu, čtvrtý akumulovaný faul českého týmu. Vidíme ale, že se hra velmi sklidnila, protože pokud se nepletu, tak Češi měli 3 fauly po prvních 5 minutách. Teďka si myslím, že Radim docela dobře zastavil hru. Nepovedený odkop, který předvedl Žiga Čech. Teď konec Mariboru, který dlouho působil v Imole, teď se vrátil do Dubovce a pomohl mu v titulu. A kdo se vrátil zpátky, to je také David Rost. S Chrudimi nikam přestupovat nemusel, ale teď se vrátil na vlastní polovinu a vyřešil obranný zákrok, kterým odpravil balón z haly a doufujeme, že tam mají ještě náhradní. Rána ze záklonu placírkou nemohla ohrozit ne. Ondřej Vahalu. Drost a Drost po Pavlovi David, tady pardon, obrácně po Davidovi Pavel. Další balón, který letí na českého hráče a Pavel Drost se k zakončení dostal. Jsem v 60. reprezentačním zápase, útočil na 28. branku, téměř každé druhé utkání gól. Skvělá bilance. Teď rozehrává jeho dvojče David. Pavel a po něm Michal Seidler, Michal Holý. Píská nedovolený zákrok a vypadá to, že na slovinské straně od Fideršeka, takže zahrávat bude český tým a i Slovinci už mají 4 fauly. Holý, nepovedla se narážečka, ale Michal Seidler si balon vzal a srovnává na 1-1. Poslední minutě prvního poločasu strašně důležitá branka a Jumbo zase ukázal, jak pálí opravdový kanonýr a nejlepší střelec české historie. Tentokrát se na nás to štěstí usmálo. Tohle byla špatná narážička, která nakonec vyšla úplně úžasně. Holý má asistenci a druhou si připisuje Žiga Čech. Tak alespoň ukázal, že není Čech jenom jménem, ale trochu i duší, protože teď parádně namazal Michalu Seidlerovi. No a ten dává svůj 117. reprezentační gól. Slovinci si to musí vydýchat a vzali si na to rovnou oddechový čas. Důležitý gól vlastně i na psychiku, protože dostat takhle před odchodem do kabiny je vždycky strašně složitý a
věřím, že se to podepíše na Slovencích i do druhého poločasu. Na fanoušcích rozhodně, ti byli hodně zaskočeni, zatímco na jiné části tribuny řádil šéf českého futsalu Radek Lobo. Zase by to chtělo nářadí, tedy balon. Rozhodně lepší pohled na časomíru a výsledkovou tabuli. Ve chvíli, kdy na ní svítí dvě jedničky, český tým srovnává na 1-1 a dohrává první poločas. Dobrý zákrok, který předvedl Michal Holý. Přidat ještě jednou do poločasu, to by byla úplně jiná písnička. Ale teď mohli naopak pořádně zabrnkat svoji muziku Slovinci, protože trefili tyč 38 vteřin před koncem prvního poločasu. A tak, jak byl slovinský brankář bezmocný při tyči záruby, tak teď podobné pocity zažívali Ondřej Vahala. Podíváme se na to až za chvíli. A český tým přežil obrovskou šanci po rozehrávce Slovinců. Teď bude prostor prohlédnout si, co že se to stalo u Ondřeje Vahaly, když se k zakončení dostal zřejmě Jeremy Bukovec, kterému balon teď vrátili čeští hráči. Drost a po něm Pavel Drost, David Drost. David Drost má prostor na střelu, ránu má v parádní. Berzelak vyráží. A na tenhle signál si veme oddechový čas zase český trenér. A my se podíváme na tu tyč. Ne, podíváme se na ránu Davida Drozda. Rácha mu to dobře roztáhnul, když se to takhle otevřelo, tak se do toho pustil docela pěkně. Jeden z nejvyšších českých futsalistů, takže ránu má opravdu parádní David Drost, stejně jako jeho bratr. David, jak si už na začátku vlastnil, vyšlo mu to zrovna příhodně na dobrou nohu. A tady magnetky v akci Tomáše Neumana. A vlastně byla Bartuška. Na poslední mistrovství světa, kterého se český tým účastnil, dokázal postoupit ze skupiny. Když v Litvě skončil druhý za první Brazílii, se kterou prohrál, řekněme, slušně 0-4. Ale potom po semifinále na cíl českého týmu byly právě Španělé, se kterými český tým prohrál 2-5 nakonec. Ale byla to velká škola, takový za šampionát. Tak pro mě to byla spíš expedice. Ale vidět to zblízka bylo samozřejmě úžasný a i proto bych to našim strašně přál. Tam tehdy jel jako nejlepší kanonýr předchozí sezóny. Kanonýrem je i Pavel Drost, zastínil mu jeho ránu bratr David. A tohle je tečka za prvním poločasem. Dvě tyče, každá na jedné straně a dvě branky úplně stejně tak. Takže skóre po 20 minutách 1-1. Vidíme bojovný zápas zatím s rozumným výsledkem. Asi zasloužená remíza. Těšme se na druhý poločas a ještě než tady v Mariboru vypukne, teď vám nabídneme připomenutí toho, co se odehrálo v Praze v pátek, kde český tým hrál proti hvězdnému týmu Španělska. A až si dospomínáte na tohle utkání, tak vám nabídneme ještě o trochu větší historii, a to připomínku té poslední finálové série, ve které se představili vlastně všichni. Reprezentanti, kteří dnes oblékají
Vracíme se do dvorany Tábor, do haly v Mariboru. Kde před nějakými 7 lety Chrudim hrála skupinu Ligy mistrů. No a v téhle hale hrála se španělským Interem Movistar, s tím Kragujevacem a také s Brezie Maribor. No, nevedla si tehdy Chrudim špatně s Interem Movistar, s hvězdami z Madridu, prohrála 1-0-2. Dokázala potom porazit domácí tým z Mariboru 4-1 a padla s Ekonomakem 0-1. Takže vzpomínky některých chrudimských hráčů na touto halu určitě jsou. I když na druhou stranu, když se koukám na kádr současného týmu, tak možná těmi vzpomínkami disponuje jen Lukáš Ršetár. Každopádně vzájemné reprezentační utkání českého a slovinského týmu pokračuje za stavu 1-1, a to zásluhou Michala Seidlera, který ve 20. minutě srovnal poté, co Max Vesel vystřelil vedení Slovincům. Na přestávce se rozcvičoval a protahoval Matěj Slováček, tak uvidíme, jestli naskočí do druhé půle, a také můžeme být zvědaví na to, jak na tom je Tomáš Vnuk, který nedohrál první poločas a měl tam problémy s kotníkem. Radim Záruba je na tom evidentně velmi dobře. A teď už se balon ocitl mimo hrací plochu. Připomínám postupovou matematiku ze skupiny, ve které je Česko, Itálie, Španělsko a Slovinsko, postupuje přímo na mistrovství světa, které bude v roce 2024 pořádat Uzbekistán. Pouze vítěz. Čtyři nejlepší týmy z druhých míst, jelikož je pět skupin, tak jeden má smůlu, pak hrají baráž. To znamená, že postup bude muset být na úkor pravděpodobně jednoho z dvojce Itálie nebo Španělsko, což by byla velká senzace. Ale není nemožná. Vzpomeňme na poslední mistrovství světa, na které český tým postoupil díky tomu, že v baráži vyřadil Chorvatsko. Šance Slovinců. Zády k brance hraje Totoškovič. Turk Rešetár ukradl balón. Tady je práce Radima Záruby. Přidávka sražená, přesto se k míči dostal Pavel Drost takovým způsobem, že posunul hru. Sredkara vidíme v pozadí Davida Drozda jako hlavní tvář slovinského týmu, která zvala na tohle utkání. Řekněme, že neoslovila asi úplně očekávaný počet lidí. Vzpomenu na ten kvalifikační turnaj mistrovství Evropy 2015, který se hrál tehdy v Lašku. A tam bývala hala vždy vyprodaná. Samozřejmě Maribor, to je trošku jiné město. A těch lákadel je tam o poznání více než v horském letovisku Laško. Ale český tým si užívá pro podmínky v Mariboru. Koneckonců bydlí přímo pod sjezdovkou, kde se jezdí světové poháry. A v dostatečné blízkosti haly. A dokonce se stala i taková nevídaná věc, že vlastně na hotelu bydlí spolu se svým dnešním soupeřem, který teď dává druhý gól, protože obrovské nedorozumění v defenzivě. Rozehrávku Lukáše Rešetára vystihli Slovinci a Teo Turk proměňuje nabídnutou šanci. A že se tady u toho úplně nenadřel se svým osmým reprezentačním gólem. Tak teďka jenom doufejme, že se tady ta chyba nepodepíše na výkonu českého výběru do druhé půle, já věřím, že ne. Bylo to hodně brzy. Český tým inkasoval od začátku druhého poločasu. Lukáš Rešetár byl u jednoho z gólů, který dostal český tým i proti Španělům. Počkáme, až se to Slovincům povede zopakovat a vrátit. Řekněme, že tohle nebyl ten úplně pokus na čisto, ale viděli jste ho. Rozehrávku vystihl Luka Čop a Teo Turk pak proměnil. Pa
Pavel Drost, jen na chvíli vystihl balón. Osredkár. Berzelák. Vahala vyráží jen k českým hráčům, tož je příhodné pro Radima Zárubu. U něho, nebo respektive u Pavla Drozda následně, už byl připravený Osredkár. Tak se ještě jednou podíváme na ten gól. Velká škoda, že i ten odskok byl ideální pro útočícího hráče, který teda zareagoval bravurně a uklidil to levačkou k tyči. Tím, kdo vybojoval balón, nebyl Čop, ale Toto Škubič, který připravil nebo svým pressingem donutil chybě Lukáše Rešetára. No a výsledkem byl gól, kterým Slovinci vedou 2-1 a Rešetár se to svou typickou akcí snažil odčinit. Tady frustrovaný kapitán českého týmu, který už po minulém světovém šampionátu, kterého si byl vlastně účastníkem, prohlašoval, že to je poslední akce. Stejně jako Libor Gerčák a oba dva jsou s reprezentací teď ve Slovinsku, i když Gerčák už v roli v realizačním týmu, Lukáš Rešetár stále s kapitánskou páskou. Tomáš Vnuk je zpátky s číslem 14, teď Michal Seidler! Z podobné situace mohl vyrovnat. Také Slovenci nabídli českému týmu možnost na srovnání. Vahala. Ráno letěla hodně vedle. To byla velká škoda, protože právě z takových situací se Jumbo nemýlí. Bohužel to bylo trošku dál. Už jsem o tom mluvil, že Slovinci na rozdíl od českého týmu byli na posledním evropském šampionátu v loňském roce. Tehdy skončili třetí ve skupině. Vlastně za Kazachstánem, Finskem a před nimi pouze Italové, se kterými vlastně jako jedinými prohráli. Na předchozím šampionátu evropském skončili dokonce až ve čtvrtfinále, kde je vyřadili Rusové tehdy, když se hrálo pro Slovince na domácí půdě. Vnuk nebyl faulován, ale balón vybojoval český tým, jenže ta přihrávka byla vysoká od toho blocha. Že Slovinci už nebudou spěchat s rozehrávkou. Těžký balón teď, který odskočil od nohy Žiguče Hovy. Reprezentaci už válí nějakých 7 let. Tím pádem v nohách má minimálně 5 konfrontací s českým týmem a teď to byl právě on, kdo přizvedl balón. Dnes tady hraje s českým týmem docela výrazně. Jedna asistence a teď ohrožení vlastní branky. Vidíme, jestli si dokážeme pomoct další standardní situací. Plzeňská čtyřka. A zase signál na Michala Seidlera, který tohle vyřeší přes Ondřeje Vahalu. Takže platí stále, že plzeňská spolupráce, která ale u českého golmana skončila. Porážka od Italů v tom prvním kvalifikačním zápase byla vlastně první, kterou Slovinci museli zkoušnout v letošním roce, v letošním kalendářním roce. První porážka po 5 zápasech. Teď svou kvalitu ukazují proti českému výběru Michal Seidler, Ondřej Vahala. Tak přišel si Nejc Berzelák a vrací balon tam, kde by ho nejraději viděl, tedy v rámci českého týmu. Bloch. Osredkár hraje dozadu. Turk. Osredkár má šanci, kterou neproměňuje Vahala, balon pod sebou našel.
Michal Seidler nenašel před bránu, naopak Adama Knobloka. Nejvíc reprezentačních zápasů i nejvíc gólů ve slovenském týmu. V jeho historii má Igor Ostredkar 181 zápasů, 87 gólů. Jestli Seidler s Vahalou nerozuměli, hádám, že Češi budou situace s brankařem venku využívat čím dál častěji. Naštěstí pískáno, takže rozhrávat bude český tým. Pavel Dros to udělal parádně! Chytrá střela Šajtlí, kterou ale vykopává Nejc Berzelak. Skvělá individuální akce, tady zas kdyby to byl David, tak by to měl na levačku možná lepší, ale je docela dobře umístěný bodlo, škoda, že byl golman, tak to pohotový. Tak, bylo to skutečně bodílko, které teď píchnul směrem ke slovinské brance český hráč. Češi jsou ale pořád ve hře, je to zatím jenom o jeden gól, takže já věřím, že s ubývajícím časem si vytvoříme další gólové šance a minimálně vyrovnáme. Balon vybojoval zase Pavel Drost, ale Slovenci vyhnali českého hráče mimo hřiště. Hodně riskantní rozehrávka, do které se samozřejmě namíchal Radim Záruba. Český tým signalizuje ruku a ta byla zapískána. Denis Totoškovič si zpracoval balon horní končetinou. Čemuž přihlížel Lukáš Rešetár. Jako kapitán dovedl k 10 titulům Chrudim a k dalším dvěma svoji mateřskou Plzeň. Věřme, že mu to vyjde i s tímto světovým šampionátem. Těžko hledat úspěšnějšího domácího futsalistu, než je právě Lukáš Rešetár. Tohle byla fantastická přihrávka, po které pálil Radim Záruba kousek vedle. Další taková pološance, škoda, že tady Radim nebyl přesnější. Pál s první ke dvěma gólům, které dal v nové sezóně domácí celové soutěže, další nepřidal. Pavel Dorost bránil Duščaka, Teoturk zblokován, tentokrát Davidem Drozdem. Vahala. Ten balon si sebral pro sebe Pavel Drost a vložil jsem do toho Ostredkar, takže rozehrávat bude český tým. Jsou hodně důležitý souboje, který musí Pavel na středu hřiště podstupovat, protože v případě, že by obránce předskočil, tak by se valil na naší bránu. Je dobře, že z tohohle byl out. A zrovna Pavel, myslím, tu hru na pivotu vládá prostě s přehledem. David Drost zblokován. Rozhrávka se přesune na levou stranu. Tím pádem je Radim Záruba samozřejmě. Je dobře, že v reprezentaci zase se sešli sourozenci Drozdové v jedné lani, protože v Chrudimi to na začátek sezóny bylo rozhozené. Samozřejmě dobré i pro českou reprezentaci, když hrají spolu a ty návyky tam jsou. Kombinace Slovinců 2 na 1 končí možná trošku sobeckou střelou Matěje Fiderčeka, kterou vyrazil u blížší tyče Ondřej Vahala. Tady totiž možná obrana čekala přihrávku na druhou stranu a dobře, že Vahala byl příčetný a pokryl si přední tyč, což je pro golmana klíčový. Fiderček a s ním je tam Klement Duščak. Do hry už zamíří Michal Holík, kterému teď nahrá Radim Záruba. Ondřej Vahala. A tím se po nějaký čas vyřadil ze hry. Záruba o Fiderčeka. Drost.
na Pavla. Přihrávka u Davida neprošla. Nejenže chybí Tomáš Koudelka, ale samozřejmě v nominaci by za normální úrovnosti asi nechyběl Lukáš Křivánek, kterému se maximálně povedl vstup do sezóny. Jenže povedl se mu jen, pokud jde o sportovní část, poté se zranil během prvního zápasu, respektive následně při tréninku. A momentálně má nohu v sádře. Chybí také Tomáš Vokoun, tedy Jiří Vokoun, pardon. Tomáš chybí hokejové reprezentaci už několik let. Teď bude rozehrávat český tým, i tedy bez těchto tří absencí, Koudelka, Vokoun a Křivánek. No, místo Vokouna s Křivánkem byli donominováni liberecký Marek Bína a už zmíněný slávista Kuchta. Teď nepříjemné podklouznutí, které potkalo Pavla Drozda. Tady si teda myslím, že rozhodčí už minimálně po druhé otočil out. Michal Seidler na pohovoru u hlavního rozhodčího. Nochodem, pokud se nepletu, tak Jumbo v Maďarsku nastupoval, takže by se možná mohl oprášit nějaká maďarská slovíčka. Ano, hrával děru. Možná nějaká ta komunikace s rozhodčím by tam mohla proběhnout. Teď válí Polsku, Biasko Biela. Nezačal vůbec špatně novou sezónu. Novém týmu ve dvou zápasech jedna branka. I třetí rozhodčí se tam pustila do úpravy povrchu a Tomáše Neumana už do podobné činnosti nepřipustili rozhodčí. Dlouhý balon, naštěstí dlouhý i pro Luku Čopa. Michal Holý. Přeběhl balón, ale tím vytvořil pozici pro Davida Drozda. Jemuž poklekl Klemen Duščak. Jeho úkolem je cokoliv jiného, než dávat góly, nebo určitě by si rád nějaký dal, ale za těch 38 reprezentačních zápasů se trefil jen 4x. To lepší bilanci má rozhodně David Drozd. Jeho 22 branek je výraznější počin. Další kombinace a opět David Drozd. Skvěle to vymyslel Michal Seidler. Výborný signál, který se povedl českému týmu. Škoda, že ne gólově, tomu chyběl opravdu jenom gól. David si tam dobře cuknul. Zatím jediný střelec v dnešním zápase z českého týmu, tedy Michal Seidler, mohl mít i asistenci. Teď už Michal Holík v obrané práci, při které si pomohl rukama. Český tým bude mít první faul, Slovinci už mezi tím nazbírali 3. Vzpomínám, že 6. a další rovná se 10-metrový kop. Čech hledal na vzdálenější tyči Klemena Duščaka. Pátý rok si kroutí v reprezentačním týmu pod Tomislavem Horvátem, bývalým hráčem Olympie Ljubljana. Ondřej Vála připraven na tuhle dělovku Federčeka. Pavel Drozd, Michal Seidler. Dobrá přihrávka na Pavla Drozda, u něj ale připravený Klemen Duščak. Další skvělá střela, Vahala naštěstí znova v permanenci. Federček byl jediným střelcem posledního setkání v Brně, kde se oba týmy utkali v kvalifikaci o to poslední mistrovství světa před 3 lety. Slovinci, věřím, teďka ne naposledy, hledají balón. A ani ne poprvé, to už víme. S rozehrou teda opravdu nespěchají. Na míči je Denis Totoškovič. Na paty Knoblochovi, který ale patou také dokázal posunout hru na Michala Seidlera. Český tým bude rozehrávat. Michal Holý.
Drží to přes Radima Zárubu a jelikož oba kombinovali prakticky na postranní čáře, tak nebylo daleko tomu, aby míč ztratili, což se také stalo. Trika doprostřed a zblokovaná rána Michalem Holím. Na tenhle kvalifikační sraz se český tým připravoval vlastně už v srpnu na přípravném turnaji v Thajsku, kde dokázal porazit 7-4 Mozambik, Myanmar 5-1 a Thajsko 6-5. Skvělé výsledky, hlavně teda z finále. Já musím říct, že Thajsko jsem viděl několikrát na vlastní oči a to mě teda hodně překvapilo, v jakém stylu Češi to finále zvládli. Thajsko je účastník mistrovství světa a tým, který rozhodně nelze podceňovat. Když byste možná v těchto končinách fotbalovo-futsalový tým nečekali, tak Thajsko je hodně nahoře. Vahala. Výborný pas na Radima Zárubu. Exkluzivní přihrávka přes celou obranu, ale Radim to nedokázal dostat do branky. Toškovič. Slovenci si teďka pomáhají hrou přes pivota, čím samozřejmě šetří čas. Dobře Knobloch do obrany. Vlastní zkušenosti rozhrávka přes Ondřeje Vahalu, co tomu říkáš? Využívali jste to často i v reprezentaci? Trenér na to sází, protože v dnešní době přečíslit někoho ve hře 4-4 nebo překonat je samozřejmě složitý, takže pomoci s golmanem je vždycky dobře, ale samozřejmě se otvírají okýnka i na druhé straně, což jsme nedávno okusili. I proti Španělsku jsme takhle dostali třetí gól vlastně. Teď je Lukáš Rešetár. Zatáhl balón, ale trefil sedmičku na druhé straně v souboji kapitánů a legend obou týmů. Lukáš Rešetár, Igor Ostretkár. Michal Seidler víc zpracoval na čáře. Střele se nedostal. Seidler. Rešetár. Seidler se dostane k balónu, ale už byl s mimo hrací plochu. Na třetím zahraničním angažmá je Michal Seidler. Poté, co působil v Slovmatiku Bratislava a už zmiňovaném maďarském Děru, tak teď zamířil do polského Bielska Biela. A nemůže se to vynachválit. Úroveň místní soutěže a vůbec fungování v Polsku. Navíc to má na dojezd z domova z Ostravy. Adam Knobloch se snaží zastavit slovinský postup a Federček má prostor. Hodně ostrý zákrok, který teď předvedl Žiga Čech. Bude to za žlutou minimálně. Rozhodčí už má ruku v kapse a žlutou dává 28-letému hráči Dobovce. Další skvělý obranný zákrok Rešetára, který neváhal a lehnul na zem. A bolestivý pro Adama Knoblocha, kterého teď dojel Čech, no chytil mu tu nohu jednoznačně. Ukazovat, že hrál balón, bylo trošku irelevantní v tuhle chvíli. Čtvrtý faul, i to je cesta pro český tým. Donutit Slovince udělat ještě dva fauly a pak kopat 10-metrové kopy. Ale samozřejmě Slovinci jsou si vědomi toho, kolik těch faulů nasbírali. Duščák, po něm Čop, Duščák, Záruba, faulovaný, další žlutá, to znamená pátý faul, každý další rovná se 10-metrový kop. Je otázka, jak je na tom Radim Záruba, ty si pamatuješ, s čím měl problémy v loňské sezóně? Měl koleno špatný, pokud se nepletu. A když to bylo. Vyplněná žádanka na rentgen. Slovenci můžou být rádi, že tady není VAR.
Tohle není žlutá. Přímo Zárubovi na kotník Klemen Duščák a tohle hodně nepříjemný zákrok. Po hotovosti český lékařský tým. Spíš vypadalo, že se mu proplo koleno na druhou stranu. No. Radim Záruba nevypadá vůbec dobře na to, že by byl schopný jakkoliv pokračovat. Nepříjemná situace pro český tým. Radim Záruba patřil k tomu nejlepšímu, samozřejmě, co má Tomáš Neumann k dispozici. Klemen Duščák tnul do černého opravdu v tuhle chvíli. Může být rád, že zůstává na palubovce. Já si to myslím také. Michal Seidler už těžko něco vydiskutuje více, než to, že každý další zákrok podobného ražení, doufujeme, že už neuvidíme tady, ale každý další nedovolený zákrok bude 10-metrový kop. Duščák se jde omluvit, ale nevím, jestli je připravený předvést takové gesto, jako ukázal jeden z Novozélanďanů na probíhající mistrovství světa, kdy zraněného soupeře z Namíbie dokonce dojel navštívit do nemocnice. A to se nepodílel na jeho zranění. Jestli Duščáka uvidíme případně v Praze nebo v Chrudimi. S tím bych asi úplně nepočítal. Teď je to vidět ještě hůře z tohohle záběru. Možná by bylo lepší, aby režie už nic dalšího nevytáhla, protože čím další záběr, tím horší. Odhalení zranění Radima Záruby. Už v loňské sezóně toho neodehrál tolik, co by si představoval. Také ta čísla Radim neměl úplně taková, jaká býval zvyklý. Třeba před 3 lety 22 gólů, 60 asistencí, loni 7+13. Ale on velkou část sezóny chyběl. Nebo chodil jenom na powerplay. Zdeněk Sláma ho využíval jen v nejnutnějších případech. Teď český tým jednoznačně musí hrát bez něj, protože myslím, že Radim Záruba místo spoluhráčů bude vyhledávat momentálně pitlík s ledem. Ale jak už si naznačil, pátý faul dokonce 9 minut, to by minimálně jednu desítku jsme mohli stihnout. To je slušný vykřičník pro slovinský tým, ale zároveň je zapotřebí bránit. Teď to ukázal Ondřej Vahala. Seidler 2-2. Seidler to zkusil dobře na blížší tyč, protože brankář Berzelak se mi zdálo, že nestál úplně na středu. Střelu z takové dálky asi nikdo z bránících nečekal. Hezky na levou tyč, škoda. Balon je ve hře a je u českých kopaček, no futsalek, ale nebyl dlouho. Vidíršek pálil vedle. Roh právě na Fideršeka, jemuž ta rána nesedla. Opřel se do ní pěkně, ale netrefil úplně tam, jak by si představoval on i trenér Tomislav Horvát. Trenérskou kariéru si rozšířil o angažmá v Chorvatsku, působil na Makarské, pak šel ke slovinské 21. No a poslední 3 roky už je u Ačka. Tudíž vystoupení na posledním euru už jde za ním. Slovinci nechyběli mimochodem z posledních 7 evropských šampionátů na 6. Balon zpátky a tohle mohl být gol hlavou, kterému byl hodně blízko Pavel Drost. Skvělá vracečka od Michala Seidlera. Pavel Drost počkal si na sklidnění hry. Pavel Drost na Michala Seidlera rána nebyla zblokovaná. Údivu českých hráčů. Drost, Michal Holý, David Drost. Michal Seidler. Přes osredkára dokázal nahrát. A Pavel Drost se k zakončení i dostal.
Nebylo tam moc cest. Myslím, že trošku klamal ten kamerový záběr, že to šlo mnohem dál od branky, než jsme si mysleli, ale pokus dobrý. Totoškovič, Osredkár. Pod nohy se mu vrhl jak Pavel Drost, tak Ondřej Vahala. A Osredkár je spokojen s tím, co vybojoval. Hráč, který asi nejlépe umí klamat pohybem a i třeba předstírat to, že spěchá. A přitom zdržovat hru. Další důležitý zákrok Vahaly, protože pokud se nepletu, tak ten balón směřoval na bránu. Ten další rozhodně ne, ten skočil v síti vysoko nad. A tak znovu rozehrává reprezentační jednička posledních let, která také nebyla úplně fit v závěru loňské sezóny, respektive potom v přípravě. To do přípravy Plzně se zapojil až poslední týden. Ondřej Vahala naplno. Michal Holý. Pavel Drost, David Drost, Michal Seidler. Narážečka mezi Drozdovými nebyla úspěšná. Ondřej Vahala. Dokázal nahrát a ta přihrávka prošla, ještě ji dostat k Michalu Holému. Tohle už byla rána z těžké pozice, o kterou se pokusil Pavel Drost. Bylo přesně to přečíslení brankářem, o kterém jsem mluvil. Velká výhoda, dobře prostrčený balon od Vahyho, škoda, že to neskončilo gólem. A čas se nám krátí, dokonce bezmála 7 minut. Čeští fanoušci jsou jedinými, kteří jsou slyšet v mariborské hale. Tak věříme, že ještě jednou zakřičí, alespoň jednou. Třeba po kombinaci sourozenců Drozdových Pavel u balónu. No, tahle klička zase hodně smělá, ale bude z toho aspoň roh. Si myslím, že zajímavá situace by nastala hlavně za stavu 2-2, protože remíza v dnešním zápase vlastně nic moc neřeší. Tak doufejme, že na tady ten stav dojde. Už brzy. Tomáš Neumann si bere odechový čas a bude promlouvat ke svému týmu. Muž, který na prezentaci odehrál 640 utkání a dal 28 gólů. Který má hlavně spoustu takovýchto důležitých okamžiků za sebou, takže věřme, že naordinuje hráčům taktiku, která zafunguje. No, ve hře je 10. mistrovství světa. To první pořádali Nizozemci v roce 1989. Jako obhájci na něj pojedou Portugalci, kteří v Litvě získali titul, když porazili Argentinu ve finále 2-1. Ale jako nejúspěšnější tým tam dorazí v historii Brazilci, kteří těch titulů mají hned 5, ale jako prvním Španěle 2. Češi proti ním hráli, prohráli s nima v pozovkách 1-3. Třetí gol v samotném závěru, šancí měl český tým dostatek na to, aby gol dal. Evropský tým vlastně vyhrál svůj první titul na šampionátu minulém roce, poprvé od roku 2004. Zajímavá varianta, ale ne neočekávaná. Tomáš Nuk si bere oranžový dres a znamená to, že český tým jde dohrávat powerplay. Za stavu 1-2, 6 minut a fous před koncem prvního poločasu. Druhého. Toto letí. Rešetár, nepřesná přihrávka na Michala Seidlera. Teo Turk. A Turka si počkal, Drost. Michal Seidler. Michal Seidler jde středem sám! Ještě škoda, že nezakončil celý tenhle svůj slalom. Ještě po pravé ruce měl Holého, který možná byl v lepší příležitosti. Ale jako kanonýr asi rozumíš tomu, že tohle zakončil sám? No, bych asi taky střílel. Když mu vyšlo tohle soulíčko, ale skvěle mu toho, jak Holý, tak Pavel Drost otevřeli. Svými náběhy na obou stranách. Nádherná individuální akce, to je opravdu chyběl jenom gól. Slovenci ukrajují další důležité vteřinky. Český výběr bude muset napadat. A hlavně musel vrátit do brány Ondřeje Vahalu, ale to se teď změní. A ještě jednou to, co předvedl kousek od mariborské sjezdovky v
s bílými slalomovými tyčemi Michal Seidler. Zkoušel jesle, škoda, kdyby to umístěval k tyči, tak... Zase varianta s Tomášem Vnukem. Holý Seidler, Rešetár, Vnuk. Chybí samozřejmě v téhle situaci Radim Záruba, který by určitě na palubovce byl. Dojetý Tomáš Vnuk, tak tohle je penalta, to není ani desetimetrový kop, to je penalta. A třetí žlutá pro Slovince po zákroku na českého hráče. Denis Totoškovič napomínaný a Slovinci hodně přibrousili tady na vlastní palubovce. Vidíme, že na penaltu půjde jiný gólman a tady si ještě jednou prohlédneme ty sáňky, které předvedl, no, naprosto hrozné. Bránící hráč myslel. Na zimní sport je opravdu ještě daleko, ale v Mariboru už se sáňkuje, jak jsme viděli v podání Totoškoviče. A teď se bude kopat penalta, na kterou Slovinci vyměnili brankáře. Do branky jde Marko Peček, teprve 21-letý gólman Dobovce, ale v Dobovci na penalty je specialistou. Totéž využívá i trenér Tomislav Horváth. Proti němu se přihlásil Michal Seidler. Je pokus rozhodit střelce. Věříme, že nezafungoval. Michal Seidler trefuje do hrudi Marka Pešeka. Tenhle tak se slovinskému trenérovi vyplácí a teď všichni naskákali na hrdinu slovinského týmu. 21-letý gólman tuhle ránu lapil. Tak k tomu ani něco říct, škoda, no, dobře vystihnutá strana. Kdyby šel na druhou, tak by to byla krásná šibenice. No nic, pokračuje powerplay a pořád platí, že každý další faul bude desetimetrový kop. Bude to o trochu dále. Pavel Drost, tahle dodáška už se mu stočila jinam, než by si přál. Pořád máme 4,5 minuty, což je ve futsale spousta času. Tak věřme, že se ještě minimálně do jedné šance dostaneme. Tady ještě jednou rána Michala Seidlera, se kterou si poradil Jejíc Berzelak. Powerplay pokračuje, Rešetár, Seidler. Holý Vnuk. Důležitá zpráva je také, že je v pořádku Tomáš Vnuk, protože připomínáme, že měl problémy s kotníkem a kam jinam mu zajeli sáňky Totoškoviče než na kotník. Seidlerova rána, Vnuk překážel, ještě jedna dorážka od Michala Holého. Zámek českého týmu a jeho další závit. V pořádku není úplně brankář Berzela, který tam utrpěl nějaký šrám v souboji s Tomášem Vnukem. Proto pozdržena rozehrávka. Seidler, Vnuk. Čtyři minuty do konce zápasu. Skóre 1-2 z pohledu českého týmu a platí po téhle nádherné kombinaci, u které chyběl jenom střelec. Jinak to všechno bylo parádní. Krásná kombinace, škoda, že ta finální fáze nevyšla, ale zatím se tam dostáváme docela dobře, tak věřme, že to vyjde. Dobře se dostali do útoku také Slovinci, vykombinovali to náramně, Vahala nefauloval, tady chtěl až moc slovinský hráč faul. Rozhodčí jsou si vědomi samozřejmě toho, co se odehrávalo v předchozích minutách. A chápou, že Slovinci by rádi to samé, co český tým. Velké štěstí, že si špatně ten balon přebral, protože jinak nahrával na zadní. Ne, Ondřej Vahala si dával velký pozor, aby nefauloval. A bylo i z opakovaného záběru vidět, jak Slovinec pošilhává po tom, co se bude dít. Přichází do hry i Kellen. Asi to nebude tak žavý. Ne. Tohle je ještě jednou moment, který momentálně bude strašit Michala Seidlera a naopak nedá spát Marku Pešekovi. Český tým by měl být na balonu a také mu vrací hlavní rozhodčí. Pokračuje česká powerplay, nepokračuje.
Igor Ostretkar samozřejmě nemůže se svými zkušenostmi chybět. Výhoda slovinského týmu, obrovské zkušenosti, Totoškovič 36 let, Ostretkar 37, oba výrazně odehráno ve slovinské reprezentaci, Totoškovič 50 zápasů, Ostretkar 101,80. K tomu je tam s osmičkou Hozian, který dnes hraje 80. utkání za národní tým. Nebo Fideršek 76. To nejzkušenější tady na straně Slovinců, ale český tým oplácí úplně stejnou parádou, třeba Lukášem Rešetárem. Skvělá otočka. Škoda, že to zakončení úplně nevyšlo. Rešetár zvládli obranný zákrok, po něm hraje Pavel Drost. Je na to sám, potřebuje alespoň roh, nezískal ho. Škoda, že se do takovýhle vyložených šancí dostáváme až takhle v úplném závěru zápasu. Mohlo to být veselější, ale uvidíme. Adam Knobloch je také na hřišti v této chvíli. A samozřejmě vše si český tým chystá na to, aby mohl hrát powerplay. Hrají ale Slovinci. Zblokovaný pokus Fideršeka. A už nastupuje ta přesilovková formace. Seidler holí. Seidler. Holí vnuk. Seidler měl problémy s tím, aby ten balon ještě zachránil. Rešetár se ale stejně dostal do šance. Holí mu to musel mírně nadzvihnout, aby se vyhnul noze obránce. Škoda. Totoškovič neudržel dlouho balon na hrací ploše. Tomáš Vnuk uklidňuje v klidu 2,5. Rešetár rozdává do strany, tady zblokovaný Michal Holí. A úspěšný zákrok slaví, myslím, že Max Vesel. Ještě přichází na scénu. Tohle samozřejmě vyhovuje Slovincům po zdržení hry a rozkouskování českého náporu. Ostretkar, Čech, Fideršek a Totoškovič. To jsou hráči, kteří budou bránit na straně Slovinců. Předpokážou balonu Seidler. Teď ho i vidíme. Vnuk. Seidler. Holí. Seidler, Vnuk. Tomáš Vnuk, tohle vypadalo parádně, kdyby tam ti dva dokázali zakombinovat. Místo toho je píská naštěstí strop, protože ten balon by letěl přes celé hřiště do prázdné. Ale vypadalo to na loženou situaci, jak tam dva čeští hráči stáli. Tady taky chyběla troška štěstí, ale krásná průniková přihrávka od Vnuka. Vidíme, že Slovinci by si chtěli vzít time-out, kdyby měli balón ve své moci. Hlavní trenér Tomislav Horvát už žmoulá papírek, kterým se může hlásit o oddechový čas. Seidler, Vnuk. Lukáš Rešetár! Obrovská šance. Moc blízko? Moc nahoru, no. Škoda, další velká šance. Tohle mrzí. Slovinci zatím marně usilují o timeout, protože český tým je stále nenechá hrát a nenechá je ani teď dostat se k míči a přerušit hru. Vnuk. Seidler. Poslední minuta a čtvrt. Holí. Seidler. Michal Holí. Michal Seidler. A ten balón opouští hřiště. Ale rozehrávat bude český tým. Seidler. Holí. Vnuk.
Seidlerova patička, uloupil ji Ostretkár. Hle, skvěle přečetl slovenský kapitán, použil pro nás. Ale pořád máme balon. Vnuk, Seidler. Michal Seidler to zrychluje na Michala Holého, Rešetár. Tam bude ještě Tomáš Vnuk, Rešetár. Těsně před brankářem, kterému teď zkomplikoval vyhození, aby se chtěl vrátit Ondřej Vahala. Tady je ale Pavel Drost. Další protiútok. Jenže čekání na spoluhráče, na toho pátého hráče, nakonec protáhlo celou akci. Vnuk. Zblokovaná přihrávka, Ostretkár pálí přes celé hřiště, naštěstí úplně mimo. Ještě budou mít poslední útok. 11 vteřin. Vahala ukazuje, že hodí balón před branku soupeře a poperte se tam o něj. Vahalu výhoz a faulující Pavel Drost. 9 vteřin před koncem. Slovenci mají možnost využít timeout a načerpat síly na závěrečných 9 vteřin. Velká škoda, vytvořili jsme si takové pološance, které s trochu štěstí mohly skončit v brance. Teď už to bude hodně složité. Pokusů měl český tým a těch šancí, vyložených šancí, měl opravdu na dobití měsíce, ale nezužitkoval ani jednu ve druhém poločase. Velká škoda. Za dva zápasy jeden střelený gol, to není úplně dobrá vizitka. Samozřejmě kvalita soupeřů je druhý faktor, který ovlivňuje tuhle statistiku. Zatímco tady už se tancuje, tak českému týmu úplně do skoku není. Stav 1-2 v této skupině znamená kritickou situaci. Není ještě hotovo, ale de facto je to hodně vážné. Jak vidíte, nemluví tam ani tak trenér Horvát jako Ostretkár, který vede proslov ke svým spoluhráčům. Zatímco fanoušci Bayernu už se chystají na velké představení Harryho Kanea v Lize mistrů, tak tady se ještě bude 9 vteřin hrát o důležitý výsledek v kvalifikační skupině. Zatím zmizela jedna vteřina z těch 9, nenápadně. Balon mají Slovinci, což se vůbec nelíbí Ondřeji Vahalovi. Ani vlastně mu Bartošku je kompletně celé české střídačce, ale s tím už asi neudělají vůbec nic, těch 5 vteřin dokonce je opravdu hodně málo. Tady postrkávaná, samozřejmě kdyby tohle bylo podpískáno jako faul, tak to je ještě cesta pro český tým. Stoškovič tam v souboji s Tomášem Vnukem. Stoškovič vymotal se z obležení a trefuje tyč. 2 vteřiny před koncem. Ještě jedna zbývá do konce zápasu, ale to už je takové spoléhání na zázrak. A ten se v Mariboru nekoná. Český tým prohrává se Slovinskem 1-2. Když nevyužil řadu svých šancí. Obrovská radost, hlavně Žigi Čeha, protože to byl hráč, který se podílel na tom jediném českém.